Tak dámy a pánové, dobré odpoledne, já vás tady vítám v komunitním centru v Prádelně na Smíchově. Vítám vás tady na semináři, který je dnes věnován tematice českého národního obrození, nedoceněná minulost ve světle současných potřeb. Tento seminář připravila Alternativa Zdola v rámci takového komplexního cyklu o českém národním obrození, který probíhá v několika rovinách. Jednak jsou to přednášky, semináře a také jsou to články, které vychází v našem zpravodaji. Zároveň tady vítám a představil bych panelistu dnešního semináře, kterým je paní doktorka Marie Neudorflová-Lachmanová, takže dobré odpoledne. A ještě než jí předám slovo, tak přestože se domnívám, že ji všichni znáte, tak bych přece jenom si dovolil stručně představit. Paní doktorka Neudorflová je česká promovaná historička, která se dlouhodobě zabývá zejména masarykovskou tématikou. Vystudovala historii na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy v Praze, nicméně následně odešla v roce 1968 do Kanady, kde pokračovala ve studiu politologie a historie na University of Alberta v Kanadě a zde také získala další doktorát v oboru historie. Pak tedy působila na několika kanadských univerzitách a pracovala také v Kanadském národním archivu. Co je pro nás důležité, že je autorkou řady publikací a knih, uveďme například Masaryk, demokrat, od české otázky k ženskému hnutí a nové Evropě, vyšla Praha 2015, nebo T.G. Masaryk, politický myslitel 2011 a v neposlední řadě České ženy 19. století, Praha 1999. A teď už předávám slovo a prosím paní doktorku. Já vám moc děkuji, paní. Hezký podvečer, milí přátelé. A já vás opravdu považuji za přátelé, protože jste přišli v tomto počasí. Až vidíte, jak je vám přednáška dlouhá, tak toho možná bude tady tovat. Dlouhá přes hodinu, ale já se budu snažit spíše číst, než mluvit, aby to nebylo tak dlouhé. Já musím zasadit to téma českého národního obrození do širšího kontextu, protože jak si dneska se to zasazuje jenom obrození 19. století osvícenství, 18. století a to obrození, to období obrození 19. století, co ještě nazývá světu nacionalismu, takže je v tom zmatek a vlastně si neuvědomujeme všechny ty souvislosti, které ve vztahu k českému národnímu obrození jsou. V českém případě, když se říká 19. století nacionalismu, tak se podceňují kulturní, národní i sociální hodnoty našeho obrození. Já jsem nějaká unavená. Mezi stoupence tohoto negativního vnímání národní existence obecně patří monarchisté, konzervativci, stoupenci dogmatického katolicismu, globalismu, nepřátelé malých národů a nedemokraté obecně. Většinou věří, že velké politické, ekonomické a teda politicko-ekonomické celky jsou stabilnější, že zajišťují více bezpečnosti a dokonce i prosperity. Znalost historie však ukazuje, že velké celky vznikaly většinou násilím, expanzí, s velmi destruktivními důsledky na malé země, které začaly být ovládány cizími mocnostmi. Samozřejmě, že i mocenské vrstvy obhajovaly tyto expanze. No, nepřítel se najde vždycky a argumenty na obhajobu té expanze také však to známe. Války, protože ty expanze byly vlastně uskutečňovány většinou válkami, tak vlastně vznikají podle mého názoru, nejen podle mého, tak vznikají z neschopnosti mocných řešit problémy, které sami způsobili, z falešného pocitu superiority těch, kdo expansivní válku začínají. A já to zmiňuji proto, že i v dnešní době vlastně se s těmito názory, ať už jakýkoliv obsah mají, že expanze jsou vlastně legitimní a války
také. Ale na druhé straně ten vývoj od konce 18. století spíše směřoval k opačným názorům. Už dokonce osvícenství intelektuálně a české obrození v praxi jsou úsilí o to, aby jednak lidé rozuměli světu, ve kterém žijí, a mohli ho ovlivňovat ke svému prospěchu, aby tedy mohli i kontrolovat mocenskou vrstvu. Jinými slovy, a to je teď vlastně důležitý, této, nejdůležitější v této fázi, tak české národní obrození je vlastně pokračování osvícenství v praxi. Osvícenství byly hlavně ideje, myšlenky, teorie, kdežto to 19. století je soustředěno už na praktický rozvoj těch humanitních ideí, které vlastně jdou proti oficiálním učení katolické církve, proti monarchismu, proti absolutismu, proti poddanství. A také je to úsilí v tom 19. století, a v tom Češi nebyli sami samozřejmě, aby se mohl používat na všech úrovních, na všech rovinách mateřský jazyk. To bylo velmi podstatné, zvláště tedy u nás pro národní obrození. Už jsem naznačila, že mnoho těch rysů, které my známe z českého národního obrození, tak se objevují i u řady dalších malých národů a všude vlastně se jedná o komplexní vývoj, o komplexní rozvoj, pozitivní, nejedná se jenom o užívání jazyka. Samozřejmě každý ten specifický národ, včetně českého, tak měl specifické rysy rozvíjení svého národního obrození. Osvícenství, abych ještě zůstala, ne, já ještě zůstanu chvíli při tom takovém obecném hodnocení situace, tak na co bylo osvícenství reakcí? Už jsem to vlastně naznačila, bylo reakcí na absolutismus, na chudobu většiny lidí, nezřízenost mocných. Málo kdo ví, že vlastně, když byly státy zadlužené, tak většinu těch dluhů udělali ty mocenské vrstvy, ne ta většina chudá. A samozřejmě také byla reakcí na církevní absolutismus, v němž vládla pravda zjevená, kterou si církev vysvětlovala a interpretovala, jak se jí to hodilo, samozřejmě většinou pokřivené formě. A bylo vlastně osvícenství bojem za prosazování pravdy poznané, to znamená hlavně tedy vědeckého poznání. A to je pro celý proces velmi, velmi důležité, protože to vědecké poznání, to znamená zkoumat realitu, zkoumat lidskou přirozenost, zkoumat společnost, má co dělat s pozitivním vývojem, obecně řečeno s pokrokem. Já se k tomu ještě vrátím. Již koncem středověku, to není jenom to osvícenství, již koncem středověku se objevovalo úsilí o rehabilitaci důstojnosti člověka ze sevření církevních dogmat a moci. My známe například mistr Jan Hus začátkem 15. století, Jeroným Pražský a řada dalších, nejen tyto dva, jaksi zaplatili za své úsilí životem. Ale na druhé straně svojí statečností zasívali zdravé sémě, nebo zdravá sémě do myslí lidí, a to přineslo dlouhodobě velmi cenné plody. 200 let trvající česká reformace, která přišla 100 let před ostatními s její náboženskou tolerancí, větší svobodou, a to i svědomí, větší rovností lidí, postupnou orientací na vzdělání, to bylo od Chelčického hlavně a samozřejmě Komenský, a snahou o obecný mír, a to byl Jiří Spoděbrat, je vlastně evropský unikát, zázrak.
Luther o sobě prohlašoval, že je husita, je otázka, kdy vlastně začalo osvícenství, neboť úsilí řady vzdělanců otevřít prostor pro racionalitu, pravdu poznanou, existovalo již v době předosvícenské, například Descartes a náš Jan Amos Komenský. A nebyli sami, ale ti byli nejvýznamnější. A když to dáme do této souvislosti, tak vlastně musíme přiznat, že to osvícenství vyrůstalo částečně z reformace, že to byl další krok proti katolickému absolutismu a že jaksi v pozadí byla reformace, ale tito lidé měli kuráž, aby to ještě dotáhli o několik kroků dále. Národy, kde se prosadila reformace, to byla Anglie, Švýcarsko, Nizozemsko taky, a část Německa, tam to bylo komplikované, tak předešly ve vývoji katolické země, v nich stoupal absolutismus církevní i panovnický a útlak zvláště od začátku 17. století, nebo přesněji po 30-leté válce. Intelektuální nositelé osvícenství do značné míry oprošťovali reformaci od církevního sevření a na rozdíl od církve vnímali náboženství hlavně jako záležitost mravní. Ani dnes katolická církev neuznává, že její víra je postavená na mravních principech. Prostě víra, tak jak ji předkládá katolická církev, tak věřící jsou povinni tomu věřit a nespochybňovat to. Osvícenci velmi brzy, téměř od začátku, věřili v možnost nápravy věcí veřejných a v možnost obecného pokroku. Co tím pokrokem mysleli, tak to se proměňovalo, ale většinou se tím myslela možnost pozitivnějšího rozvoje lidí, později i společnosti, než ta katolická stagnace. Avšak teprve Velká francouzská revoluce roku 1789 začala měnit politickou a sociální realitu ve prospěch neprivilegovaných. Masaryk třeba neuznával revoluce, považoval je za zbytečné, protože většinou nikdo nebyl na revoluci připraven a dopadli špatně. Ale Velkou francouzskou revoluci považoval za nutnou. Dokonce i císař Josef II., když se vrátil z Francie někde před rokem 1789, tak jak si veřejně prohlašoval, že ve Francii dojde k revoluci. Takové tam byly strašné sociální a politické podmínky. Následné války, které začaly jaksi útokem Evropy na Francii, známé jako napoleonské války, tak vycházely jaksi ze skutečnosti, že mocenské vrstvy Evropy se nechtěly smířit s politickými a sociálními změnami ve Francii, báli se šíření osvícenských ideí a snah. Ale přesto se nový systém hodnot, který byl daleko více soustředěný na jednotlivce, na člověka jako bytost s obrovským pozitivním potenciálem, tak a začal tedy ty ideály, začaly revoluce, začaly šířit ideál svobody, rovnosti a spravedlnosti, tak se začal lavinovitě šířit. Ty nižší vrstvy sice pomalu a neměly moc příležitosti, ale přesto cokoliv přišlo nového v tomto ohledu, tak dychtivě přijímali. Byla to otázka několika desetiletí, než tyto myšlenky, nové myšlenky, začaly mít dopad v praxi. A teď mluvím tedy o, řekněme, druhé polovině 18. století,
období revoluce, což je konec 18. století a začátek 19. století. Myslím, že ty konflikty mezi tlaky zdola a mocenskými vrstvami se nám stále vrací. Vidíme to přítomnosti. Osvícenství tedy považovalo touhu po těch ponížených, touhu po zlepšení života, touhu po větší rovnoprávnosti, touhu, aby nebyli tak vykořisťováni, a pracovní doba byla téměř bez omezení. Pak, když byla 17-hodinová, tak to byl už vlastně výdobytek konce 18. století a teprve o 100 let později byla zavedena 11-hodinová pracovní doba. Takže ta situace pro většinu lidí skutku a radostná nebyla. Jak už jsem předtím naznačila, tak v každé zemi měl tento proces určité emancipace jiné rysy, vyplýval totiž z jiných podmínek, už tehdy částečně integrovaných společností. Ono už se může mluvit v 18. století o národech, dokonce historik, náš největší historik středověku, František Šmahel, tak ten mluví o českém národě už v 15. století. A prostě my jsme v tomto ohledu byli napřed tím, že tady lidé sdíleli určité hodnoty a myšlenky, které byly částečně protikatolické, ale zároveň měly řadu velmi pozitivních hodnot, které šířil hlavně mistr Jan Hus. Samozřejmě, že tento proces neprobíhal izolovaně v každé zemi, byly tady nejrůznější vlivy a i těch velikánů, kteří začali psát v osvícenském duchu. Hlavně Anglie byla v tomto směru napřed, předběhla ostatní země. Angličtí filozofové měli vliv už od 17. století až do 19. i na naše filozofy, na naše intelektuály. A měli vliv hlavně tím, že dávali důraz na vzdělání lidí, byli si vědomi, že vědění je moc a že je možné používat znalosti ve prospěch všech. Kladli důraz na mravní úroveň lidí, kladli otázky, což předtím bylo vlastně zakázáno, ale ono to bylo zakázáno v tom 17. 18. století, ale tedy filozofové, řada filozofů neustále překračovala do hranice, ale také byly stále v ohrožení. Zaujetí pro získávání znalostí brzy zobecnilo a v myšlení, v argumentech, a nám se to dnes zdá nedůležité, ale tehdy to bylo velmi důležité, se indukce jako v logice stala zrovna tak důležitá jako dedukce, protože celý myšlenkový systém katolicky byl založen na dedukci. A toto byla zásluha ještě před osvícenských filozofů, to musím zmínit, jako byl Francis Bacon, 1561 až 1626, a ten měl vliv i na Jana Amose Komenského. A také John Locke, 1632 až 1704, byl velmi vlivný, on je totiž docela dodnes některými myšlenkami vlivný. Ten formuloval ideu rovnoprávnosti občanů, odpovědnost státu občanů, víru v možnost správně vychovávat lidi. A my si musíme uvědomit, že toto byly všechno myšlenky. A to se do praxe dostalo až mnohem později. A Locke měl vliv na Voltaira, který obdivoval anglickou demokratičtější společnost. A do stejné skupiny patří také poměrně vlivný David Hume, 1711 až 1776, který ale byl znám značným skepticismem, pokud jde o získávání a užitečnost znalostí a dával více důrazu na psychickou stránku poznání, na naše věmy, zvyky, ideje, emoce.
a ten měl vliv na Kanta. Masaryk k němu byl později kritický, dokonce když přišel na Univerzitu Českou v roce 1882, tak jako úvodní přednášku měl asi 2,5-hodinovou přednášku o Humeovi a ta dodnes stojí za přečtení. To je úžasné čtení. Masaryk, který oponoval v tom smyslu, že věřil, že je možné realitu zkoumat poměrně úspěšně a smysluplně, než se Hume domníval. Sám k tomu tedy přispěl a hlavně k tomu přispěl pak svojí publikací, když zavedl třídění vědeckého poznání. On celý život předělával, ale filozofové, ale i vědci ji jako docela dosud používají, protože je ten jeho výklad, ten jeho systém je velmi jasný. On totiž uměl rozeznávat důležitá a nedůležitá fakta. Z francouzských filozofů, jejichž práce se k nám dostávaly navzdory tvrdé cenzuře, konfiskacím a trestům, měl obecně všude nejsilnější vliv Voltaire 1694 až 1778. Byl to velmi nadaný pozorovatel života s humanitním přesvědčením, liberál a konstituční demokrat. Samozřejmě, že měl nejvíce vlivu svou odvážnou kritikou katolické církve, jejího dogmatismu, obhajoval spravedlnost a měl velké pochopení pro důležitost historie. On totiž zavedl pojem filozofie dějin, který se pak rozšířil a byl pak o 100 let později přijat i Masarykem, který ho aplikoval na českou historii. A to ještě malinko zmíním. A Voltaire měl také velký vliv na Karla Havlíčka Borovského. Voltaire byl neustále v nebezpečí uvěznění. Také myšlenky francouzského filozofa Rousseaua 1712-1778 měly obecnější vliv. Jeho život je velmi zajímavý, ale tady není prostor, abych se o tom zmiňovala. On vyšel z velice pohnutých a chudých poměrů, ale byl velmi nadaný a prostě se sám vzdělával. A no, prostě, jak si měl velkou představivost a psal ty svoje myšlenky, ideje, pokud je o demokracii, pokud je o revoluci, kterou uznával, chápal nebo byl si vědom podstaty společenského zla a ten to viděl v nerovnosti lidí. Prostě věřil, že lidi jsou si ve své podstatě rovni, ale že ten společenský systém nedává většině lidí šanci. A nejvlivnější byl jeho spis o původu nerovnosti a společenská smlouva. Ty se čtou dodnes na, jak si lidi, co studují filozofii, tak se nemohou obejít bez toho, aby tyto jeho práce nečetli. Tyto práce, nebo spíš ta společenská smlouva, tak ta pro svou kritiku katolické církve nesměla být ve Francii vydána a na Rousseaua byl vydán zatykač. Musel utéct do Ženevy, později odešel do Anglie, kde také zemřel a potom během Velké francouzské revoluce, tak Robespierre dal jeho ostatky převést do Panteonu v Paříži. Mnozí mu přičítali zodpovědnost za Velkou francouzskou revoluci, zvláště za jeho ideál svobody a rovnosti, ale oni tyto ideály byly v podhoubí společnosti a tím více, že ta společnost byla v skutku v ubohém stavu. Revoluce vlastně vypukla ve Francii téměř až 20 let po úmrtí Rousseaua. Zmínila jsem tedy, že se osvícenství zbouřilo proti církevnímu upřednostňování pravdy zjevené, kterou stejně pokrucovalo. To už vůbec nebylo učení
Ježíše Krista a naopak začali považovat znalosti za důležité k lidskému pokroku úrovni lidí. A protože ty znalosti, děkuji vám pěkně, to je dobrý, to je výborný, protože ty znalosti byly považovány za nesmírně důležité celkovému vývoji, tak se Denis Diderot 1713 až 1784 ujal systematicky shromáždit dosažené znalosti a začal psát svoji encyklopedii s řadou samozřejmě spolupracovníků. Měl neustále problémy s policií, dokonce byl 3 měsíce uvězněn a ta encyklopedie ale vycházela. Stala se vzorem pro podobné publikace i v zahraničí, včetně u nás. Poslání vědy a filozofie viděl v užitečné aplikaci na obecně prospěšné úkoly, na obecně jaksi úroveň společnosti a lidí. Později byl teda neprávem podceňován, což v podstatě jako nechápu proč, ale snad už se to zase napravuje. Němečtí filozofové, abych je nevynechala, také výrazně přispívali k osvícenskému myšlení, vytvářeli nové pojmy, zabývali se idealismem, materialismem, psychikou lidí, uměním a tak dále. Ale jejich filozofie nebyla obecně tak přijímána, protože byla dost spekulativní. Nebyla moc lidem srozumitelná. Z českého hlediska nebo ze slovanského hlediska tak byl nejdůležitější Johann Gottfried Herder, protože ten stavěl humanitu nade všechny hodnoty ve vztahu nejen k jednotlivcům, ale i k národům. A národy, a to bylo důležité, národy považoval za nejpřirozenější kolektivity, zakotvené v historii, kultuře, území, jazyku a ještě dalších hodnotách. A odmítl také mechanické pojetí přírody i vývoje. S tím si další dobu vědci té doby nevěděli dost rady, protože vývoj a pojetí přírody jako něčeho, co se vyvíjí, co má kontext, tak to bylo úplně nové, takže na to byly nejrůznější názory, nejrůznější diskuse. A pro nás je také důležité, že Herder kulturu, zvláště národní, považoval za vyšší projev lidské tvořivosti než oblasti ostatní. A v tomto ohledu si velmi cenil slovanských národů. On žil na tom pomezí, co bývalo Polsko a Německo, Prusko tedy, takže znal slovanské obyvatelstvo z této oblasti a byl mu velmi nakloněn. Takže to byli tak úplně ty nejzákladnější hlavní vzdělanci, kteří v 18. století ovlivňovali evropské myšlení, hodnoty, prosazovali vědecké poznání, a to navzdory konfiskacím, vězení, chudobě. Jsem zapomněla říct, že Voltaire byl vězněn rok v Bastille, takže si chudák taky užil svoje. A tito filozofové a hlavně jejich myšlenky samozřejmě budili panický strach u panovníků, šlechty, katolické církve a mocných obecně, protože začali chápat, tím myslím ty mocné, že znalosti v rukou neprivilegovaných jsou nebezpečnou zbraní proti mocným. Podobně vnímali důraz na některé ideje, jako na obecnou svobodu, práva jednotlivce a probouzející se přirozenou sekulární kolektivitu společnosti, národ. Ty národy existovaly v nějaké formě. Vzpomeňte si na Janus Arku, jak bojovala proti
Angličanů, ale lidé si neuvědomovali, že ta kolektivita je velmi cenná, důležitá a že o sobě obsahuje obrovskou sílu čelit mocným. Čili ty národy si začaly uvědomovat tedy tu svoji sílu i svoji možnost usilovat ve prospěch své úrovně důstojnosti, porozumění světa, ve kterém žili. A všechny tyto skutečnosti byly velmi důležité pro obrození, ale vlastně i pro další budoucnost. Ony jsou důležité dodnes. Vlastně se na ně dnes útočí se jak na osvícenství v delší dobu, tak vlastně to se ani tak neútočí, jako schazuje české národní obrození, že to bylo úplně zbytečné. Já jsem se s tím teď setkala před několika dny na konferenci v Plzni. To vám třeba potom budu vyprávět. V Habsburské říši byla svoboda protlačována jen velmi pomalu. Ještě císařovna Marie Terezie vydávala tvrdé dekrety proti kacířům, ještě za ní se za kacířství upalovalo a teprve zásluhovějního syna Josefa II., který byl ovlivněn osvícenskými myšlenkami, on viděl tu situaci ve Francii před revolucí a byl neustále v konfliktu se svou matkou, tak prostě protlačoval reformy. I ta šestiletá povinná školní docházka, kterou zavedla Marie Terezie, to bylo na popud a na tlak Josefa II. Bylo zrušeno nevolnictví, uveden v platnost toleranční patent a zrušeny neužitečné církevní řády. Celkem jich v říši bylo přes 700. Takže to všechno bylo zásluhou Josefa II. Vývoj, který jsem dosud naznačila, tak je opět velmi relevantní českému národnímu obrození. Je to vlastně předehra národnímu obrození. Snad to nemusím připomínat, že teda to 18. století bylo stoletím osvícenským a že 19. století nebylo žádným stoletím nacionalismu. A tento vývoj umožnil prosazování nového humanitního pohledu na lidskou existenci, který pravděpodobně štěrkení učení odráže lidskou důstojnost a pozitivní potenciál lidí i národů. Jinými slovy, se otevíral prostor pro demokratizaci společnosti. Ty principy, rovnost, spravedlnost a tak dále, tak byly v pozadí prostě toho úsilí o demokratizaci společnosti. Rostoucí vědomí kolektivní národní identity tedy začalo hrát nezastupitelnou roli právě ve vztahu s kulturní a mravní demokratizací. Je zajímavé teda, v 19. století, kdy se také útočilo proti osvícenství, tak všichni osvícenci byli označováni jako ateisté. A v jednom svém parlamentním projevu Masaryk se jich zastal, začal jich celou řadu jmenovat, prostě uváděl, že to nebyli žádní ateisté a podával důkazy, čímž bral samozřejmě zbraň z rukou těch, kteří osvícenství nepřáli. Masaryk sám uznával základy křesťanské a prohlásil několikrát, nejen v té radě, nic lepšího nemáme. Prostřednictví znalosti a komunikace tak začíná být důležitá od, řekněme, 20. let 19. století, tak se tedy otevřel prostor pro širší, širokou vlastně identitu lidí, osobní i kolektivní,
No, najednou si uvědomili, že sdílejí kulturu, historii, náboženství, politiku, sociální problémy. A je zajímavé, že tento proces rozšiřování identity lidí až k té společnosti a národu, tak se dnes zase potlačuje a dnes se to překrucuje způsobem, který je zvláště nebezpečný, že kolektivní identita se zužuje na menšiny všeho druhu a ta široká národní identita je zatracována. Ale ta národní identita... Ale ta národní identita umožňuje právě efektivní komunikaci o společných zkušenostech, potřebách, možnostech, cílech ve prospěch společného, veřejného dobra. Že si lidi uvědomili, co všechno sdílí. Já ještě bych měla zmínit, že ta katolická filozofie nebo věrouka, nebo vůbec to náboženství, bylo individualistické. Že ten důraz na tu kolektivitu začíná až s tím osvícenstvím, ale je zajímavé, že už mistr Jan Hus na ní dával docela důraz. Proto ten František Šmahel mohl napsat knihu o té národní, vlastně o existenci českého národa už od 15. století. Ve skutečnosti, když se podíváme potom na historii, na pokrok, tak docházíme k názoru, že k lidskému pokroku je kolektivní, tedy i ta národní identita, důležitější než individuální a samozřejmě než menšinová. Samozřejmě také podmínkou je, že existuje určitý stupeň svobody. Prostě bez toho to nelze. A že také existuje možnost vzdělávání lidí, že existuje možnost sebeznalosti, a to i historie, ať toto vytváří podmínky pro vědomé směřování určitým cílům, které souvisí s úrovní společnosti, s pokrokem. Počáteční období sebeuvědomování si českého národa trvalo přibližně od poslední čtvrtiny 18. století do poloviny 19. století. Já pak půjdu ještě kousíček dál, ale jenom nepatrně. Toto období, jak si to české národní obrození, jak jsem teď zmínila, tak nebylo naplněno jen úsilím jazykovým, ale mělo další důležité modernizační aspekty, zvláště vzdělávací a kulturní, a v poslední etapě také politické. Vlastně tím politickým úsilím se uzavřelo české národní obrození, i když problémy existovaly dál, ale přeci jenom už tady bylo povědomé i politické. Politický aspekt se tedy vynořil koncem první poloviny 19. století jako součást širšího liberalizačního i národnostního hnutí v Evropě. A je třeba nepřehlednout, že osvícenské modernizační myšlenky byly vzácně přijímány i členy mocenské vrstvy, nepočetnou skupinou šlechticů, já je ještě zmíním, jednoho nebo dva, dokonce i tedy císařem Josefem II., který vnímal tedy osvícenské myšlenky jako záchranu pro Habsburskou říši. Svobodnější myšlení ovlivňovalo hlavně nepočetnou skupinu českých vzdělanců, pocházejících většinou z nižších vrstev českého prostředí. My jsme neměli šlechtu, měli jsme nepatrnou střední třídu, ale všichni vzdělaní lidé byli vzdělaní v němčině, protože jen část triviálních, těch úplně základních škol, šestiletých, které neměly žádnou úroveň, tak byla v češtině a vše ostatní bylo do začátku 18. století v latině a poté v němčině. Ti naši tedy první obrozenci už si uvědomovali,
protože byli z těch nižších vrstev, tak si uvědomovali, že znevolněný lid je zrovna tak nadaný jako vyšší vrstvy, ale systém jim nedává možnost své nadání a schopnosti rozvinout. Prostě byli otroky. Nové myšlenky o svobodě, o spravedlnosti prosakovaly ten i mezi lid, který byl vlastně kdykoliv připraven se nějakým způsobem zbouřit a také to dělal, ale bylo to většinou marné a jenom si nesl potom hrozné důsledky. Nositelé českého národního obrození tak si uvědomovali velmi silně potřebu moderního jazyka, moderních ideí, které by usměrnily snažení lidí, společnosti, uvědomovali si nutnost možností ke vzdělání, byla potřeba i potřeba sebevědomí českého národa a jeho sebevědomí. To si Masaryk přijmul, že bylo potřeba ještě v 19. století. A já si myslím, že je to potřeba i v současnosti. Kdyby nebylo tedy spojení mezi úsilím o oživení a modernizaci českého jazyka a myšlenkovým a kulturním modernizačním úsilím, i úsilím o sebeznalost národa, zvláště historickou, tak výsledky českého národního obrození by nikdy nemohly přinést ty evropsky unikátní výsledky, kterých bylo dosaženo. Kdyby se ty metody zapojily třeba nebo uplatnily dnes, před 50 lety, přesto v rozvojových zemích, tak dnes nemuseli být ty problémy, které měly. Samozřejmě, byl to složitý proces. Takhle vedle si podlahu jsem ještě nezašla. Technická přestávka. Ne, já se aspoň napiju. Byl to velmi složitý proces, ale český národ měl obrovské štěstí, že v každém stádiu, a ta stádia měla jiný obsah, tak vždycky našel nositele, vzdělané nositele toho procesu, oddané tedy svému národu, důvěřující jeho schopnosti. Já si myslím, že to byl v podstatě zázrak, který měl reálné kořeny v tom, že největší osobnosti českého obrození, jak už jsem řekla, pocházely z lidových vrstev, byli s nimi svázáni emocionálně, to je velmi důležité, a měli důvěru v jejich schopnosti. Některá starší literatura česká, to nelíbí se vám. Ne, to bez to, ale to už jenom je to, český jazyk samozřejmě existoval mezi venkovským obyvatelstvem, které tvořilo většinu národa, ba většinu dvě třetiny království českém. V češtině dokonce už od 80. let 18. století vycházely noviny, Kranériovy, byly katolické, ale přece jenom informativní byly vlastenecké. To bylo důležité. Vycházely dokonce i skromné básnické pokusy, například Puchmajer nebo Václav Tán. No ale úroveň, prostě, no, neměli jsme tu úroveň, jako měla třeba italská poezie. Řada učenců se věnovala českému jazyku, ale i Dobrovský pochyboval, že češtinu bude možné vzkřísit jako moderní použitelný jazyk. Praktické dopady
této činnosti ještě koncem 18. století a začátkem 19. století nebyly moc velké na obecně na české obyvatelstvo. Obecnějšímu národnímu uvědomění sloužily potom spíše napoleonské války. To mělo dvojí příčinu. Jednak tím, že se sem dostávali i vojáci, jednak i Francouzi, ale i Rusové, ta slovanská vzájemnost vznikla v tomto době, v této době, ale protože Rakousko si nikdy nemohlo být jisto, s kým se spojí a kdy války prohraje nebo vyhraje, tak se bálo obyvatelstva. Takže se poměry v té době, řekněme do těch začátků 20. let, tak se uvolnili a dokonce vyšly asi dvě nebo tři brožurky, kde pohled na českou historii byl mnohem objektivnější než předtím a potom. Řada už hned po napoleonských válkách, že to bylo ještě průběh napoleonských válek, tak si taková ta malá horní vrstva, oni to byli šlechtici, vzdělaná vrsta, uvědomila, že existují ještě jiné cesty, jakým způsobem pozvednout kulturu společnosti a národa. No, ono to nebylo moc myšleno pro ty spodní vrstvy, ale přesto to bylo dlouhodobé dopadu užitečné a začaly se věnovat tedy budování skromných kulturních institucí. A teď mám na mysli hlavně Národní muzeum. Řada aristokratů, jako zvláště Kašpar Štenberg, pomohla založit Národní muzeum. Ono bylo napřed německé, mělo různá jména a bylo téměř tak jako legrační. Národní muzeum existovalo, ale nemělo budovu. Takže sběrky byly různě po soukromých bytech nebo domech a dočkalo se budovy vlastně až po 60. letech. 80. letech 19. století, ale vydávali muzejní časopis, který nebyl vydáván ve velkém počtu, ale přesto dostával se do menších měst, a hlavně do větších měst, a lidé si ho půjčovali a muzejní časopis byl velmi zajímavý. To nebylo jenom o muzeích a o památkách, tam byly obecně vzdělávací články, takže a pak začaly vycházet ještě jiné časopisy, ovšem už ne té úrovně. Úroveň muzea, no, funkčnost muzea, které nemělo budovu, tak upadala velmi rychle v několika letech a zachránili vlastně až František Palacký, který přišel do Prahy a v roce 1824 se ujal hlavně muzejního časopisu, ale i některých částí vedení muzea. Byla založena společnost Vlasteneckého muzea a ta přispívala k úrovni rozhledu i vlasteneckému cítění pomalučku rostoucí české vzdělané střední vrstvy. Neméně důležitou popularizační roli hrála česká divadelní činnost. Ta měla velikou tradici již od středověku, zvláště počující společnosti. Často udržovali na venkově i historické povědomí. Tam na venkově totiž se stále skrývali nekatolíci, měli i schované třeba v dutinách stromů a jinde Bibli kralickou a měli i jinou literaturu, takže v některých částech, zvláště v sever, na severovýchodě Čech, tak tam bylo docela snadné to povědomí nekatolické pomalu a potom značně rychle probouzet. Zvláště tedy byl vydán toleranční patent 50 000 rodin, což znamená 5x, 6x, 7x, protože každá rodina měla 5, 7 dětí, tak
tak odstoupila od katolictví, buď luteránství, kalvinství, ale nebyli dovolení čeští bratři. Palacký pocházel z takové rodiny. V Praze byla dlouhou dobu dovolená jen představení v neděli odpoledne, česká představení jen v neděli odpoledne. Je nutné připomenout, že závažnou příčinou žalostného stavu češtiny, kromě tedy důsledků Bílé hory, byla skutečnost, že od druhé poloviny 18. století byli Češi pod silným náporem Němectví, který zintenzivněl, když původně nemnohé latinské školy byly změněny na německé, no a triviální školy, které byly české, byť české jenom částečně, ale neměly hlavně žádný úroveň, učili to vždycky nějaký vojenští, většinou vojenští vyslouženci, kteří sami neměli žádné vzdělání, takže tam se lidé opravdu nenaučili téměř nic, trošku počítat a trochu číst, podepsat se. Němci, jak už jsem naznačila předtím, tak tvořili jenom třetinu obyvatel zemích koruny české, tak dávali Čechům velmi tvrdě najevo svůj pocit nadřazenosti a pohrdání, a to vlastně až do konce existence Habsburské říše. V důsledku katolické interpretace českých dějin bylo historické povědomí českého národa, já teď už ten pojem mohu používat, i když je užší, než bychom jaksi rozuměli normálně, tak bylo minimální, podobně jako jejich sebevědomí a sebeúcta, protože katolická církev trvala na tom, že husitství byla doba nejhroznější a slavila se doba bělohorská. Tohoto prostředí vznikl také rukopis zelenohorský, ono poští, ono krása, rukopis zelenohorský a pobělohorský, Královej Horský. Byla to falza, ale víte, že dneska zase se objevují asi spekulace, že to možná falza nejsou. No, nevím, je to zvláštní, když to člověk čte, tak by ne ty rukopisy, ale ty úvahy o tom, tak by se skoro domníval, že to falza nejsou. A když se podíváte na ty ilustrace, já nevím, mně se to zdá všechno příliš sofistikovaný, příliš prostě. No, třeba na to někdo přijde. Takže z toho vznikly, teda pokud to Hanka a Linda teda vyrobili, tak jako, bylo to pro ně, bylo to opravdu umění z jejich strany. No a český národ se na ně upínal, i když potom třeba Dobrovský nevěřil v pravost, ale mlčel. A takový bylo více dní. Masaryk taky nevěřil. Promluvil a bylo zle. No ale Masaryk se poučil a uvědomil si, z čeho to upínání se na ty falešné rukopisy plyne. Jinak mezi Čechy tedy existovalo jakési matné období časů slavných, jak se říkávalo, a pobělohorská doba jako krutá msta, za kterou samozřejmě soudobé obyvatelstvo 19. století nemohlo. Vědomí české státnosti před Bílou horou a unikátní obsah reformace dodávali vůdcům, vůdčím osobnostem českého obrození potřebnou důvěru v český národ, a oni znali, Masaryk to dokázal, že opravdu Dobrovský a řada dalších obrozenců znala díla tedy Husa, Chelčického, Komenského. Takže ta důvěra v možnost úplného obrození se rozrůstala hlavně mezi tou vzdělanou vrstvou. Už jsem naznačila, nebo vlastně řekla, že vědomé úsilí ve prospěch modernizace jazyka by nebylo úspěšné, kdyby nebylo doprovázeno důrazem na rozvoj kultury,
historické reflexe, vzdělání národních institucí nebo kulturních institucí a v posledním stádiu politické dospělosti českého národa. Několik akademiků, kteří měli možnost působit na studenty, zahrnovalo do svých přednášek něco z české slavné minulosti, ovšem obvykle za to existenčně pikali. Například, když Bernard Bolzano nabádal české studenty kolem roku 1820, aby se zajímali o českou historii, když se zabýval sociálními problémy, které se týkaly Čechů, bylo mu zakázáno vládou přednášet, ztratil vlastně místo. A takových případů bylo mnoho. Studenti milovali Bolzána, tak si dostal podrobně do literatury. Dokonce některé exorty a některé věci byly nedávno vydány. Pro případné potřeby vlády někdy bylo potřeba tu češtinu. Dokonce Josef II. Uměl česky, ale divně. Kubička se jmenoval, nebo jak se jmenoval ten učitel, tak si vymýšlel slova, která neexistovala, a ta slova byla docela těžká, takže Josef II. Z toho měl docela těžkou hlavu. Takže tedy existovala určitá potřeba i u vlády, takže byla ustavena stolice českého jazyka na Univerzitě Karlově, jenomže ta byla obsazena profesorem Janem Nejedlin, neplíst se zvěděl, Janem Nejedlin, a ten byl hrozně konzervativní. A také bránil tomu, aby se jaksi kolem nějak dostalo více mladších jazykospisců nebo jazykovědců, aby si to místo držel pro sebe. Nejdůležitější na celém složitém procesu národního obrození, čili já bych to přejmenovala, pozitivního rozvoje českého národa je, že probíhal převážně vlastní iniciativou národa, lidí, napřed těch vzdělaných a postupně se to dostávalo do středních a i do lidových postav. Takhle dlouhý samozřejmě, že ti vzdělanci, kteří se věnovali českému jazyku nebo ho dokonce prosazovali do určitých institucí, tak byli obvykle ve velké nemilosti i vlády, ale hlavně církevní hierarchie, protože mezi nimi bylo i drobné duchovenstvo. Malý počet aristokratů už jsem zmínila, ale jejich význam pro začátek byl téměř nezastupitelný, ale bylo jich malinko. Jinak se šlechta nikdy, říká se česká šlechta, nikdy se nezžila s českým národem a nenaučila se česky. Tenhle ten proces by se možná také dal nazvat, že se národ rozpomínal na své kořeny, na svoji slavnější minulost a většinou, neříkám všichni, to ne, ale většinou a postupně se k ním vracel. A řekla bych, že mnozí se k ním vraceli i s velikou láskou. Vzhledem k tomu, že neexistovala spisovná čeština, bylo zásluhou českých vzdělanců, že rychle, bez nebezpečných sporů, přijali jako základ veleslavínskou reformační češtinu, kterou byla napsaná Kralická Bible. Účastníci, z nichž Josef Jungmann byl nejefektivnější a nejodvážnější, Masaryk ho trochu podceňoval, vymýšleli pojmy, přejímali ze slovanských jazyků, překládali, upravovali, úspěšně modernizovali. Jungmann, na rozdíl od Josefa Dobrovského, Jana Nejedlého a dalších, pevně věřil v životaschopnost českého jazyka pro moderní dobu i v životaschopnost českého národa. Ač tedy si velmi chudého prostředí, protože byl nadaný, vzdělaný, slušně se choval, tak se dostal mezi šlechtu jako vychovatel
a neděl, ale mě ho dvakrát ho vyhodili, že něco řekl a on si o šlechtě nedělal vůbec žádné iluze. I vydávání knih a časopisů mělo svoji skromnou tradici z konce 18. století, která však byla po desetiletí pod tvrdou cenzurou, konfiskacemi, vládními postihy vydavatelů a v případě odbočení od toho, co bylo vládou povoleno, tak někdy i vězením. Kulturní rozvoj a později teprve, to bylo až vlastně v druhé polovině, rozvoj škol navzdory politickým a sociálním podmínkám byl téměř zázračný. I ženy se zapojily do obrozeneckého procesu. Všestranná Magdaléna Dobromila Redigová, která psala v češtině, její manžel uměl dobře česky, povídky pro dívky s morální náplní, ale to bylo potřeba. A s popisem života společnosti, tak vlastně se věnovala i literatuře a nejen psaní kuchařek, ale když psala své kuchařky pro ní, ona psala napřed pro střední vrsty a pak psala pro dívky z chudých vrstev, což mělo úžasně pozitivní dopad. Ona vždycky psala v kontextu, psala třeba o chování, jak se mají dívky chovat, o prostírání a tak dále. A protože věděla, že tudé prostředí, z jakého tyto dívky pocházely, tak je nenaučilo nic. Vůbec nic, natož vařit, nebylo z čeho. To byla ještě doba, která nebyla tak vzdálená strašným hladomorům v českých zemích, jako to bylo například za Marie Terezie. I sbírání lidové tvorby bylo důležitou součástí sebeznalosti českého národa a jeho identity a k té přispíval hlavně František Ladislav Čelakovský, Karel Jaromír Erben a Božena Němcová. Ta psala i povídky, které vycházely ze života, jak jej znal všichni. Známe a milujeme babičku. Do Vídně na ní chodila udání, že se stýká s venkovským lidem, což se pro vrstvu, ke které patřila, Němec byl státní úředník, tak se to neslušelo. Nejen vládě vadilo, když Němcová ukazovala bohatou lidovou tvorbu české minulosti, jeho kulturu, neboť Čechů bylo neustále vtloukáno do hlavy, a to i v 19. století, tedy teda v druhé polovině, že všechna jejich kultura pochází od Němců, ale to vůbec nebyla pravda filozoficky. Byli angličtí filozofové daleko vlivnější v českém prostředí než němečtí. Samozřejmě Němcová za svou statečnost a lásku českému národu zaplatila napřed zdravým životem, neboť vláda zařídila, aby rodina neměla z čeho žít. To můžu pak vysvětlit. Kvůli cenzuře se sebeznalost národa týkala jen málo soudobých poměrů, čili lidé nerozuměli světu, ve kterém žili a jediné neustále stejné vysvětlování bylo od katolické církve. Teď mám na mysli ty nejnižší vrstvy. Ve městech v tomto ohledu bylo důležitých několik salonů. Hlavně byly v Praze, ale nejenom v Praze. Byly to vlastenecké soukromé salony, například u Palackých. I Němcovi občas zvali hosty u Holanů. Tak bylo jich necelá desítka. Ty přispívaly k tomu, že byly soukromé, tak přispívaly k tomu, že přece jenom lidé si důvěřovali a tím pádem mohli komunikovat docela otevřeně o všech těch problémech národních, sociálních, politických, o kterých věděli, které tedy je tížily, ale veřejně se o nich nemohlo mluvit. Vzhledem k tomu, že vlastenci, čeští vlastenci tedy, považovali rozvoj škol za nejdůležitější pro úroveň a důstojnou existenci národa,
věnovali školství velkou pozornost, ale často beznadějnou. Rakouská vláda se stále řídila nařízením Marie Terezie, že jen část triviálních škol byla česká a šestiletá hlavní škola neexistovala, česká tedy žádná. Čeština nebyla ani povinným předmětem na gymnáziích, i když hrstka učitelů ji dobrovolně a bezplatně učila, například Josef Jungmann v Litoměřicích. Josef Němec, velký vlastenec, on byl, ať se choval jakkoliv, tak byl velký vlastenec, tak na něho vzpomínal s velkou láskou. Na druhou stranu si vláda uvědomovala potřebu vzdělaných lidí znajících češtinu pro fungování státu a církve, aby církev měla vliv na lidi, jak už jsem předtím naznačila. Obě instituce, stát i církev, se tedy shodly, že ale nejdůležitější pro vzdělání lidí, jaksi těch nižších vrstev, je jejich mravní úroveň, což znamenalo náboženství, poslušnost hlavně. No, to je jedna věc. Teď já jsem zapomněla, ty jsi řekla několik jako aspektů, já mám problém vždycky si to všechno pamatovat. To, co jsi říkala předtím, jo, ty rozpory. Já nevím, jaký rozpory si myslela, Libuško, ale pokud jsi myslela rozpory mezi Čechy a Němci, no tak žili vedle sebe, nežili spolu a žili v podstatě. Po tom roce 50, tak už ta druhá půlka 19. století, že jo, tam to bylo, znám to z literatury samozřejmě, že Němci měli vládnoucí postavení, Češi, že měli politicky i kulturně nerovnoprávné postavení, třeba do roku 1930 Němci v českých zemích, bylo to hlavně v Sudetech, měli stále více středních škol než Češi. To bylo dědictví ještě z Rakousko-Uherska, protože Masaryk nechtěl nikoho znásilňovat, utlačovat, tak to nechal přirozenému vývoji, no ale pak přišel Hitler. Takže jako tam byly rozpory, ale ty byly dané velmi závažnými skutečnostmi. No a pokud myslíš rozpory, řekněme v českém politickém táboře, tak dokud vedla českou politiku Národní strana, to znamená Palacký a Rieger, tak to bylo jakž takž jednotné, soustředěné hlavně na kulturu, i když stále vlastně méně. No, ona byla, ta strana se stala dost konzervativní, protože neuznávala jakési vládní nebo radikálnější řešení sociálních problémů. A pokud jde o postavení, nerovnoprávné postavení českých zemí a českého národa vzhledem k Němcům, k Austro-Němcům teda, tak trvali na prosazení českého státního historického, státního práva, což byly smlouvy mezi českými stavy a rakouským panovníkem. Ale rakouský panovník a celá ta rakouská politika je nedodržovali, neustále usekávali práva. Navíc rakouský panovník, což byl Franz Josef, slíbil svatosvatě nezrušitelný slib se nechat korunovat českým králem. No a protože nebezpečí, které se, kvůli kterým to řekl nebo slíbil, aby se Češi neodvrátili od Rakouska, no tak když nebezpečí pominula, no tak to okamžitě zrušil. No tak takhle se s nárokem zacházet nedá. To přece jenom Češi už byli na to jich vzdělaní a už měli trochu více toho sebevědomí, že to nikdy nezapomněli. No, prostě postupně taky bylo často vyhlášeno v Čechách nebo Praha a okolí, což byly v podstatě celý Čechy, výjimečné právo, skoro bezdůvodně, no tak to taky Češi nemohli zapomenout. Ta lojalita neustále klesala. Ale když se mluví o tom, že Češi jako rozbili a Masaryk Rakousko-Uhersko, no tak to je úplný nesmysl. Rakousko-Uhersko se rozpadlo samo. První země, která se odpojila od Rakouska, byly Korutany. Jo, takže to je téměř
anekdotický. No a vlastně ta rakouská vláda, která po válce byla, když prohrála Německo a Rakousko, první světovou válku, no tak taky ty Habsburky vyhnali. Jo, to bylo komplex událostí, to se nedá svádět na Čechy. Ale co bylo a co se Čechům upírá, že Masaryk, protože byl tak prozíravý a měl takové znalosti a konexe na západě, tak se chopil si jaksi situace tak, aby vznikl poměrně demokratický, poměrně soběstačný stát na úrovni. A to žádný jiný stát vlastně nedokázal. No, podívejte se, co dělali Němci, podívejte se na Polsko, podívejte se na Maďarsko, podívejte se na Rakousko. No samozřejmě Československo leželo Hitlerovi v krku, on prohlašoval do světa a na západ. Československo mělo nějakou pozitivní svoji politiku propagace, ale nestačilo to. Takže když začal hlásat Hitler do světa, do Evropy, že Československo je komunistický stát, jo, začátkem 30. let, no tak to byl konec. Podívejte se, jaká byla šetka v Anglii. No, to byli často sympatizanti fašismu, byla to aristokracie, oni měli svoji zvláštní vlasteneckou politiku, ano. Já tomuhle bych teda chtěla podotknout, jak ty říkáš, ta adorace vlastně Hitlera a Němců. Ty Angličani měli z první světové války, měli obrovský výčitky svědomí, tak jak měli Němci vůči, nebo Evropa vůči Židům, a to, tak ty Angličani a i Francouzi měli vůči prostě Němcům, že je dostali do takové situace po první světové války, do jaký je dostali. Někdy po dvou letech války, první světový, už třeba mnoho těch, jak ty říkáš, těch aristokratů anglických, žádali, aby tu válku ukončili, že to stačilo, že ty Němci, že dál už je to taková jako decimace toho národa. A oni měli, proto oni jako vůči tomu Německu najednou měli pocit, že tam se něco děje, co je pozitivní pro ně, a že jsou to nové myšlenky a tak. Takže tím to vzniklo. Jo. To vzniklo jinak. No, dobře, tak Prus to píše takhle. Tak kdo to jako píše? Prus třeba o tom píše. Tak, no ne. Prus, jo. Prus. Jo. Pencil Prus, jestli je to. No, ne, to bylo jinak. No. Především Německo začalo válku. Jo, dneska se to překrucuje, jakože Rakousko. A že Němci, když měli, já jsem slyšela teď první, když měli velmocenské ambice, takže neměli jinou možnost, než tu válku. No prosím vás, co to je za argument, že někdo má velmocenské ambice a začne válku. Je to prostě neuvěřitelné, co dneska člověk může slyšet. Tam šlo o něco jiného. Němci v podstatě, já nevím o ničem, kde by Angličani dělali nátlaky na Německo, aby skončilo válku. Já si myslím, ne, že to už měli vyhraný, to v podstatě ne nátlak na Německo. Důvod, proč potom byli vlastně mírný ten západ vůči Německu, já vím, že se bude argumentovat reparacema, ale oni Němci toho by zase tak moc nezaplatili. A když měli na budování armády peníze, proč by neměli peníze na řešení sociálních poměrů? Důvod byl, že budovali armádu a nechtěli řešit, a chtěli expanzi a nechtěli řešit sociální problémy. Tak důvod, proč vlastně se neuplatnil ten princip, který Masaryk vymáhal na Wilsonovi, aby se označil viník války a aby se celá ta politika, která spěla teda v ty Paříži, aby spěla k tomu, ne, ty válce, aby se ta válka dokončila úplné porážce toho, kdo začal válku, to znamená Německa. Ale tohleto, protože už bylo po velké Římové revoluci, tak tohleto západ vlastně nechtěl, hlavně ta Anglie, ona Francie, tam by to tam tlaž. No, ta Anglie, protože mysleli na to, že případně budou to Německo potřebovat proti Rusku. To byl hlavní důvod. Tak,
Dámy a pánové, Václav druhý se hlásil, pak teda Pepa už je 7 hodin. Právě jenom technickou. Já to chápu. No. Paní doktorko, nezapomeňte prosím vás na tu, jak bych to řekl, tu záležitost s tím sjezdem historiků. To tuším, že bude zajímavá věc. Dobře, takže Václav druhý a potom závěrečné slovo paní doktorka. Už já to jenom zkrátím. Kdyby jsme si tě mohli půjčit a pouštět tě do jednotlivých škol na hodiny dějepisu, tak by to bylo asi nejlepší. Samozřejmě se můžeme poprosit o materiál a začít to poněkud vnucovat, protože si myslím, že to byl perfektní ucelený přehled. A hlavně, jako, byť jsem ještě mezi tím něco dělal, tak jsem vnímal, že to vlastně tlačí na tu otázku, ono se to asi nějak nenosí, otázka vlastenectví. Jenomže, a tady se asi nesejdu ani s Karlem, ani s Líbou, já občas mluvím s Ukrajinci, já občas mluvím s Poláky, já občas mluvím s Maďary. Ne, přímo s nimi, vždycky je to přenesený. A zkuste se zeptat Ukrajince, jestli si myslí, že Ukrajinec je, to řeknu na rovinu, jak jsme to dostali, Ukrajinec si myslí, že je víc než ty ostatní. Jo? Maďar si myslí, že je Maďar, jo. Polák, to je škoda mluvit, jo. A teďka my to dostáváme do situace jakoby Čech, který teda s tím srdcem asi máme z toho výchru poněkud otevřený, tak si přestal hlídat tu situaci, ale já jsem Čech. Protože já se pohybuju po té Praze dost a věřte mi, že všechny možné národy, co tady jaksi vegetí, nemají až tak příliš názor, že bychom měli ctít domácího pána. Oni si to nemyslí. Oni jsou nafoukaní. Tak. Oni mají na západě pěstují v dětech ve škole falešný sebevědomí, falešný takový pocit sebejistoty. Oni tomu říkají asertativnost, ale ono je to ještě něco jiného. To je pravda tohleto. No a ve světě už další dobu máme pověst, nevím, teď nevím, ale jako bylo to v těch 70., 80., 90. letech, máme pověst masochistů a máme pověst, že nám chybí národní cítění, národní hrdost. A oni to v nás pěstují už tím, že teda to národní obrození se vykládá jako nacionalismus. To je všechno záměrný, mířený k rozkladu českého národa. A poslední větu, včera jsem byl šokovaný, když americký průjezd americké armády byl doprovázen tím, že za nima vlála vlajka 100 let a byla tam vlajka Spojených států a České republiky. Jako to už považuji poněkud za drzost americké administrativy v České republice, že tohle vůbec někdo dovolil, protože oni, a redaktor to komentoval, že vlastně ta Amerika se zasloužila o to, že vznikl český stát. No, tak ono teda jako legislativně jo. No, legislativně ani ne, ale spíše tím, že Masaryk pracoval v té Americe pro nezávislost Československa a byl teda schopen přesvědčit řadu politiků a i toho Wilsona, že je, bude velmi prospěšný Americe, chci říct Evropě, hlavně střední, když vznikne demokratické Československo. A potom, to já jsem zažila na konferenci, že nám takový ti sudeční Němci a Ukrajinci, co kolaborovali s Němcem a během druhé světové války, jako říkali, že to Československo bylo zrovna tak multinárodnostní, jako bylo Rakousko-Uhersko. Ale jaký to rozdíl, na Slovensku bylo během 10-15 let založeno 800 škol, podkarpatská Ukrajina, jak se pozvedla, tady byl problém, ne problém, tady je otázka demokracie, jaký charakter toho státu, no, to je hlavní otázka. Ale já vám teď řeknu, že... Ještě můžu doplnit, já jenom malinko, jak jsem říkala s tím půstem. Tak on psal v roce 21-22, než zemřel tady tu etapu. Ale pak na to navázal vlastně, co se týče ty výčitky, tak to už byl Orwell. Ale Proust třeba napsal, že to, co
vlastně tyhle ty vítězní národy, co provedli Německu, tak Německo... Německo provedlo ostatní státy. Já mluvím o první světové válce, kdy tvrdili, že po dvou letech bylo vymalováno a to Německo mohli nechat jako žít. Ale to je prostě jeden národ. Ne, právě tam už to... No dobře, tak je to ano. Dobře, tak já to poprosím, paní doktorka, má... Jenom můžu to dopovědět, co řekl. Co teda ten Prus psal v roce 21, přelo možná 22, myslím, tak on tam napsal, že Německo za toto té Evropě ještě jako dávalo nezavrat, že prostě strašným způsobem, že se za tohle pomstí. A no ale proč začalo Německo první světovou válku? Komu se mstilo? No tak prostě první světovou válku, jako ona byla výhodná pro všechny, ona byla výhodná pro podniky, jak já nevím, americký, to je široká otázka. Se rozbije a potom se začne znova budovat ekonomika. Ne, já už nebudu dál, já víš, že to je. Tak Karel, to dál. Ještě dvě věci k té argumentaci. České národní obrození nebylo v tom 19. století samotný. Jde o to, když dnešní přátelé českého národa jako z toho dělají nějakou atrakci a prostě nějakou výjimečnost. To samé probíhalo v Polsku, v Bulharsku, v Jugoslávii. Prostě to 19. století, skutečně jako tam všechny ty národy se nějakým způsobem probouzely. Takže to nebylo něco, že bychom se postavili proti běhu dějin, jak se to dneska někteří pseudohysterici snaží, nebo nějaký publicisté snaží jako interpretovat. To není pravda přeci. Jak? Ale Karle, tady jde o ten obsah. Každý ten národ měl jiný obsah. Takže my se, že to málo známe, no tak se bavíme o obsahu českého. Ne, mě jdeme ruškovo to. O argumentaci k lidem, kteří tu existenci českého národa v současnosti zpochybňují a říkají, proč vlastně jsme se nestali těmi Němci, když jsme tomu nakročeno, to bylo by to výhodné. Čili je třeba říct, že to nemůže, že ten trend tehdy byl prostě takový v celé Evropě. To jsem řekla na začátku. Ne, jenom jde jako skutečně jako o to, to je ještě jako dokument, jako zopakovat pro tu budoucí argumentaci. Já jsem na to úplně zapomněla. Byla jsem na 11. sjezdu českých historiků v Olomouci v září minulého roku a byly tam dvě úvodní přednášky, to bylo první den, nic jiného nebylo. A tu první přednášku měla profesorka Lynn Hunt ze Stanfordské univerzity a já jsem měla takový trochu jako národně orientovaný svůj příspěvek a strašně jsem se bála, protože jsem byla v takovém panelu, kde bylo řada takových těch ostrých hochů, co udělali kariéru po roce 89 a berou veškerý vývoj, ono už je to přechází, i s navijákem, jako po roce 89, tak jsem se fakt bála, že nejsem stvořena na nějaké velké argumenty. No a teď jsem poslouchala tuhle tu paní profesorku, a tam měla, já už ani nevím, jaký byl název ty přednášky, a bylo to hodinu a čtvrt, a měla je rozdělenou do tří části. A první část byla o tom, jak se v historii strašně lže, a nejen v popularizační historii a v médiích, ale prostě, že se začíná, že se bohatě lže i v těch přístupech historiků, zvláště mladších, k realitě, a nějak se to všechno jakoby přizpůsobuje potřebám globalismu, neoliberalismu, konzervatismu, tak o tom měla tu první část. Druhou část v té vykládala filozofii řady osobností, která ta filozofie byla v pozadí těchto změn přístupu k historii, taky atomizace historie a takové věci, a já jsem taky o tom mluvila. To byl třeba Foucault a Derrida a Heidegger a prostě tihleti pánové, tak to rozebírala, ale to si myslím, že 99% těch lidí, co tam sedělo, bylo jich tam 600 většinou mladších historiků,
že tomu nerozuměli. No a třetí část byla o tom, jak je potřeba, aby se tohleto lhaní nějakým způsobem zastavilo, aby mladí historikové vyvinuli metody a třeba i právní, aby se tohle, jako je to v hudbě, jo, aby se tohleto nedělo a nesmělo dít. To příklad jsem dala předtím, že se učí na školách, že Československo osvobodila americká armáda v roce 45. A závěr celé té její přednášky byl v tom, že zdůrazňovala, jak je strašně důležité dělat národní historii, aby se historikové vraceli k národní historii, která je v každém národě samozřejmě jiná, poněkud rozdílná, jsou tam civilizační spojky samozřejmě, protože ta historie národní je spojená s orientací na demokracii, s orientací na úroveň lidí, protože z té historie je možné se poučit a aby se věnovali národní historii takhle, že národní historie může být a měla by být užitečná lidem, aby je vlastně spojovala, aby byla integrační silou, která pomáhá rozvíjet demokracii v takovém tom smyslu, že lidé spolu komunikují, mají objasňují společné zájmy, potřeby, životní filozofii i morálku, ta taky to o tom taky mluvila, že ty morálky je strašně málo. A tak jsem pak šla bez jakékoliv starosti jako na panel, kde jsem měla svůj příspěvek, byli tam ti ostřihoši. Akorát jeden se do mě pustil, ale toho jsem likvidovala. A jinak mě. Tam byli mladší a jinak mě tleskali, byli tam asi 40. To vám byl tak krásný pocit. Takže... Tak Václav teda má 10 vteřin. Jo. Za prvé, celý ten dnešní podvečer svědčí o tom, že to národní obrození u nás v myslích i mnoha z nás vlastně ještě neskončilo. A za druhé jsem chtěl říct k tomu Františkovi Josefovi prvnímu, tak on něco slíbil... Prvnímu nebo druhýmu? No tomu, co slíbil a odvolal. Jo, takhle. Tak uvědomte si, kolik našich současných politiků něco slíbilo a odvolalo za tu poslední dobu. Jaký pokrok jsme udělali, jak se nad ním rozčilujeme a s jakým klidem bereme dneska to, že někdo něco slíbí a udělá pravý opak. S klidem to úplně nebereme, ale je to špatné. Dobře. Jako národ to bude no, národ jako celé. Jako jedno věci to těžce. Tak. Přátelé, definitivní konec. Já chci moc poděkovat paní doktorce Nedoflové za úžasnou přednášku a i diskuzi následnou. Takže určitě zatleskáme. Za tím dnešním programem. Těšíme se, že zase někdy příště budeme pokračovat v zajímavých diskuzích. Tak stihněte divadlo a děkujeme moc a mějte si krásně. Pak přijdete na druhou chvíli.